блядь, я тебя фоткаю, он, блядь, сам тебя. Můžeš mi jako vysvětlit, co to mělo být? Jako co? Jako do prdele třeba to, že jsi se o mě nezmínila ani slovem. Nazdar. Nemám čas na tadyhle ty tvoje výlevy, ty vole. Můžeš mi jako říct, co, jako co? Jako, jak si to jako představuješ, tohleto celý? Co jako, jako kouliš ty co oči, ti, ty vole, mám tě vypíchnout? Co ti vadí? Vadí mi, že někdo, kdo stvořil tadyhle tu hru, kdo stvořil tadyhle toho, tu postavu, že se o tom nezmíníš ani půl slovem. Tak si příště dělej s nima rozhovor ty. Hele, no, já bych velice dělali ráda. Rozhovor se mnou. Já jsem jim řekla to, co chtěli, dělali ho se mnou, já je zajímám. Co si tady nadnášíš jako nějaký pav, ty vole? Co si jako myslíš? Že tě nemůžu nahradit lusknutím prstu? Jako vážně? Jo, to si teda fakt myslím. Protože nikdo by v tom jiný nehrál. A ty mě potřebuješ, aby tam chodili lidi. K čemu? Protože na mě ty lidi chodí. Ty lidi nechodí za nějakým režisérem, prostě scénáristou, za nikým. Chodí za hercem, herce viděj. A to jsem já. Takže promiň, jestli jsem se náhodou nezmínila. Ale ten rozhovor dělali se mnou. Ha! A to jako, že ho dělali s tebou, tak jako si myslíš, že co? Že co? No, že jim že o sobě můžu říct posteru, všechno, že, si z toho že já dělám rozhovor, že mě se ptají, že já jim povídám o sobě, se protože uplní. Zajímá je ten herec a to jsem já. Co si to ty vole do prdele myslíš? Můžeš mi jako říct? Co si myslíš? Co? Co? Já tě můžu nahradit lusknutím prstu, aby si věděla. Myslím si, že ta hra je brak a že je úplně o ničem. A kdybych tam nebyla já, tak se na to nikdo nekouká. Jo, takže se na to nikdo nekouká. Jo. A do téhle tý doby to bylo co? To byla jenom nějaká... Bčkovka? Přesně. A jenom se mnou je to konečně něco, na co se ty ne, lidi koukají. Ne, holčičko. Přišly těžký časy, víš? A v těžkých časech se dělají těžký rozhodnutí. O tom ty, víš, hledá hovno. O tom ty, víš, hledá hovno. Chápeš? No tak mi řekni, co o tom víš ty. Řekni mi to teda. Tak fajn, já ti to řeknu. Ta hra je součástí mýho života. Součástí mýho dětství. Ani nedokážu momentálně popsat, co zažíval můj malej brácha, co jsme zažívali my dva spolu. Táta byl věčně prostě ožralej, věčně vyfetlej, věčně mámu mlátil a když ji zmlátil do bezvědomí, do krvava, tak nás vzal za ruku, vzal nás do kůlny a tam se děly takové věci, jaký by se nedaly dělat ani v kdejakým hnusným bordelu, co dělají kurvy. To bylo něco tak strašného, že malej brácha z toho skončil na psychiatrii a do dneška bere prašky. Já jsem z toho vyvázla jen tak s pomocí nějaký psychy. Chodila jsem na terapie. Máma ten jednou tak umlátil, že ta už se teď na žádnou hru nepodívá. Ta neviděla ani toho malýho kluka dospívat, vyrůstat. Ona neviděla už nic, protože jí táta tak zmlátil ksicht, že tam měla tak zalitý oči a prostě umřela na krvácení do mozku. A já jsem jí tam potom našla. A táta se jednou vyfetoval tak, že už se potom taky neprobudila. Takže doufám, že jsem ti teď jako vylíčila, co všechno ta hra pro mě znamená. A že když nebude tahle hra, nebude tvoje postava. Nebudu ani já, nebudeš ani ty. A nebude nic z toho. Nic. Dobře, promiň. Já jsem se zmínit.
teď tak komická. Ty jsi teď tak komická. Jak komická? O co tady kurva jde? O co ti kurva jde? O to, že jsem tě teďkon dokázala, jak seš nicotná. A jak seš nahraditelná. Co, chceš se být? Chceš se být? Tak pojď. Tak pojď, dělej. To teda pojď. Myslíš, že tady ze mě můžeš dělat kreténa? Právě ho sebe dělám a jde mi to docela dobře. Ze mě? Vůbec. Ze sebe tady děláš kreténa. Ne, tak pojď, řekni si nějakou srdcelivnou historku. Ty jsi mi tady teď moc dobře ukázala. Chceš to nandat? Tak pojď, dělej. To nandat? Jsem na lopatkách, tak dělej. Možná moc rabácký. Pojď, zvedni se, pojď. Tak mi to teda natři. Možná si umíš vymyslet nějaký příběh. Ale rozhodně se neumíš prát. Ty máš ty svoje noviny. Dělej si ten rozhovor příště sama. To teda budu, protože ty jsi úplně k ničemu. Vypadni. Jsi v pohodě?